Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu nadepsanou G2. Začneme prvním cvičením. Víš, čtete zadání, které zní přečti sloupce. Co budeme dělat nyní? Výborně, už to znáte. Nejdříve si všechna slova ve sloupcích přečteme společně a budeme se snažit správně dýchat. Nádech před každým slovem. Tak pojďme na to. První slovo v prvním sloupečku. Guma, Goli, Lego. Yoga. druhý sloupeček zase nádech guláš garáž vagon gekon třetí sloupeček gorila gazela Rogalo, legíny a poslední sloupeček. Gita, Igor, Magda, Agáta. Výborně. Přečtená všechna slova, nyní. A už to někdo děláte, přerušujete video, protože si nyní nacvičíte dál slova a k obrázkům barevně vyberete a označíte vhodná slova. Takže prosím, přerušte video a za chvíli se vrete, budeme ještě procvičovat. Tak, kontrola těch obrázků, tady jsou. Kostičky, jaké stavebnice? V prvním sloupečku, třetí slovo, Lego. Tady nám dívka cvičí. Aha, patří k tomu slovo yoga. První sloupeček, čtvrté slovo. Na talíři je zde jídlo, kterému říkáme. Guláš. Druhý sloupeček, první slovo. A teď jsem zvědav, moc jsem zvědav. No, ještěrka, ještěr. Mm -mm. Tady. Toto zvíře se jmenuje Gekon. Hodně vás to má zakruškované za správně. Tak a tady máme rogalo a teď to nemohu najít, napověste mi. Jo, třetí sloupeček, třetí slovo. No a tyhle ty kalhoty, žádný kalhoty, legíny, ano. Tady, čtvrté slovo ve třetím sloupečku. Výborně. Takže jsme ještě zkontrolovali slova, přidaná k obrázkům. No a jdeme číst. Tak prosím, bude to ubíhat, takže slova čtěte nahlas. Guma. Góly. Lego. yoga. Guláš, garáž, vagón, gekon, gorila, gazela, rogalo, legíny, Gita, Igor, Magda, Agáta. Výborně. Tak a ještě jedno čtení. Čtení psacího písma úplně stejných slov. Tak prosím, budeme číst řádky. Na začátku řádku se pořádně nadechneme, protože se budeme snažit přečíst více slov na jeden nádech a budeme, ano, hlasem dupat na první slabiku. Tak jdeme na to. Nádech. Guma, guláš, gorila, gita druhý řádek. Goli, garáž, gazela, Igor. Třetí řádek. Lego, Vagon, rogalo, Magda. Čtvrtý řádek. Yoga, Gekon, Legíny, Agáta. Výborně, zvládli jsme i toto čtení a dívám se, jsou zde ještě interaktivní cvičení, tak na ta dojde v následujících videích.